Příprava rytířů na baráž o Tipsport Extraligu pokračuje třetím týdnem intenzivních tréninků. Kromě hráčů, kteří už dlouhé čekání na sérii o udržení zažili, se jich několik se zvláštním režimem setkává poprvé. This is new to me. Never played in like a relegation series before. So practicing for 3 weeks straight is definitely different and I mean, like I can't really tell you how it's going to go or how I'm going to feel because this is new to me too and but our preparation has been really good and I feel good. Bezprostředně po skončení základní části dostal tým 10-denní volno. První dva týdny společného tréninku pak byly o to intenzivnější. Asi 14 dní jsme fakt sbírali kondice a teď už trošku zkracujeme a budeme se teď připravovat na baráž. To nejhorší už máme za sebou, těch prvních 14 dní byly opravdu ostrý a nebylo to ani zábavný, abych se přiznal, ale bylo to potřeba, prostě do této situace jsme se dostali sami a jenom na nás, jak se prostě připravíme na to, aby jsme byli úspěšní. Na rozdíl od předchozích sezon tým dlouhou přípravu dosud neproložil a patrně ani neproloží žádným přátelským utkáním. Podle samotných hráčů by to ale neměla být komplikace. I think the intensity in our practices is good enough for us right now and it's showing, yeah. Everybody's working hard to stay on top of their game. Preparation's going really well. Navíc i v tréninku lze některé herní situace nasimulovat. Trenérský štáb se v dané situaci snaží z minima vytěžit maximum a proložit tvrdou dřinu účelnou zábavou. Soutěžíme, hrajeme 3-3, takovéhle věci, je to všechno formou hry, je to modrá proti bílý, ale už ty čtvrtky simulujeme zápasy, tam už je to hra na 4-5 a je to 5 proti 5, je to turnajovým způsobem. Blížícím se vrcholem první ligy už začíná také vyhlížení soupeře a s tím spojená příprava. No, já myslím, že to sleduje každý. Teď tam skončil Zlín Vsetín, z toho finále nevíme, kdo z toho vzejde, ale teď se postupně budeme připravovat na oba ty týmy. Musíme to trošku nakoukat, něco už máme nakoukaný a musíme se připravit oba. Baráž o Extraligu startuje dvěma utkáními na Kladně ve středu 17. a ve čtvrtek 18. dubna. Rytíři do ní chtějí před domácím publikem vkročit nejlépe dvěma vítězstvími a vrátit důvěru fanouškům, kteří je v nejdůležitější fázi sezóny přijdou podpořit. Já doufám, že za těch 45 dní si u nás trošku odpočli a že zase dostali chuť na to chodit na ten stadion a podporovat nás, protože opravdu potřebujeme na tyhle ty zápasy a budeme si vážit každého člověka, který přijde a bude nám fanit, protože tady je vždycky dobrá atmosféra, přijde víc lidí a je to trošku jednodušší hrát a říkám, pevně věřím, že Kladno se ukáže, jakéhokoliv město to je a že tedy za námi přijdou.